Na otázku očkování mezi migranty jste se mnozí ptali. A já zde mám jeden článek, informaci, která se právě této otázky týká. Pouze 4 z 10 akceptují sérum. Výsledky průzkumu provedly Tavolo Asilo e Immigrazione a Tavolo Immigrazione e Salute. 60% hostů přijímacích center nechce být očkováno. 1. srpna to uvedl v deníku Il Giornale Federico Garau. Zatímco italské obyvatelstvo bude donuceno podrobit se novým pravidlům zelené certifikace, přistání cizích občanů z velké části nezákonné pokračuje bez ustání, což stěžuje uvalená nařízení proti covidu. Většina hostů hotspotů se také právě nechce nechat očkovat. Z dokumentace COVID-19 průzkum ochoty se očkovat proti COVID-19 lidmi ubytovanými v přijímacích střediscích v Itálii, tedy v projektu realizovaného azylovou a imigrační organizací a imigrační a zdravotní organizací s účastí vyššího zdravotního ústavu, vyplývá, že asi 60% hostů středisek, cizinců a Italů bezdomová se nechce nechat očkovat. Výsledek pochází z průzkumu provedeného v květnu pomocí dotazníku předloženého v různých přijímacích centrech po celé zemi a vyplněných dotazníků je celkem 308. Mluvíme převážně o mužích, 71% z celkového počtu. Z velké části afrického původu, tedy 69,7%, zejména pak subsaharského původu, a to je 63,8% z těch 69,7%. Následují asijští občané 19,2%, přesněji teda Pákistán 8,8%, Bangladéš 3,3% a evropští občané Itálie 5,2%, Albánie 3,3% a Rumunsko 0,6%. Ze shromážděných údajů vyplývá, že 40,9% z celkového počtu je ochotných se očkovat, zatímco 37% očkování odmítá. Na druhou stranu 20,1% jsou ti, kteří vyjadřují pochybnosti. Proti očkování se staví hlavně migranti z Afriky. Občané z Jižní Asie jsou naopak ochotnější. Kromě toho prevalence ano, pochází od těch, kteří jsou v Itálii přítomni méně než rok, tedy 64,3%. Mezi důvody ne patří za prvé. Vakcína může být nebezpečná, 46%. Za druhé, nevěřím zdravotníkům a informacím, které poskytují, 15,3%. Za třetí, vakcína není povinná, není teda potřeba, 11,9%. A za čtvrté, COVID není nebezpečný, 9,1%. A naposled za páté, COVID jsem již měl, 2,8%. Problémem je také velké shromažďování lidu. Ostrov Lampedusa je už nějakou dobu v kolapsu a mezitím příjezdy pokračují bez ustání. Přistání, zejména ta autonomní, často probíhají v noci v oblastech, které je také obtížné udržet pod kontrolou.
Mnoho cizinců tak uniká dohledu policie, což vede nejen k potenciálním problémům s bezpečností a veřejným pořádkem, ale také ke zdravotním problémům v případě, že by byli pozitivní na COVID. Například v sobotu dosáhlo pobřeží Lampedusy 99 občanů zemí mimo EU. Téměř všichni jsou Tunisané a to jsou pouze subjekty zachycený místními úřady. V neděli bylo v hotspotu Imbriakola, který je stavený pro 250 hostů, 1236 migrantů. Počet, který vyvolává obavy, zejména proto, že taková koncentrace lidí může kvůli covidu způsobit vážné zdravotní problémy. Hovořilo se i o 51 lidech s pozitivním testem na virus, takže byla zorganizována karanténní loď, ale data by se mohla rychle zhoršit. Tajemník policejního odboru COISIP Domenico Pianese se obává přeplněnosti uvnitř přijímacích center, jak uvádí také deník Libero, riziko nových ohnisek COVID je stále pravděpodobnější, proto jsou nutné cílené intervence, které zastaví migrační toky a větší přítomnost agentů ke sledování hotspotů. Takže jste právě slyšeli mimo jiné zprávy o příjezdech migrantů v sobotu 31.7. Během července tedy dorazilo celkem 8606 migrantů, což, jak jsem předpokládala, předčilo 7062 vyloděných v červenci minulého roku. V roce 2019 za ministra Salviniho se vylodilo v červenci pouze 1088 migrantů. Takže celkem připlulo nelegálním způsobem 30224 migrantů. Toto je údaj za období od 1. ledna 2021 do 8. hodiny raní 4. srpna 2021. Za stejné období minulého roku jich připlulo 14832, tedy polovina. V roce 2019 za stejné období za ministra Salviniho připlulo tímto způsobem, zde mohu říci pouze 3936 migrantů. Nelegální migrace stále pokračuje, zatímco jsme pod nátlakem různých covidových nařízení. V srpnu 1.8. připlulo 221 migrantů, 2.8. 563, 3.8. 198 a ke dnešnímu ránu 4.8. dalších 104. A to není konec. Takže čelíme invazi převážně Tunisanů, kterých připlulo zatím 7306. Dále Bangladéš 4196, Egypt 2293 a tak dále a tak dále. 30224. To je počet nelegálně přijíždějících migrantů pouze v roce 2021 ke dnešnímu ránu. Liga, co se týče imigrace, se vyjádřila jasně. Podpora vlády, která si z hlediska vykládek vede hůře než Alfano, je pro nás obtížná, řekl Salvini. Nelze žádat po Italech Green Pass, neboli zelenou certifikaci, do Gardalandu nebo do pizzerie,
a poté nechávat přistávat tisíce nelegálních migrantů bez kontrol a bez pravidel. Matteo Salvini napsal Draghimu, že do konce srpna musí být vyřešen problém, co se týče přistání. Dále Salvini prohlásil, že tento problém je potřeba začít okamžitě. Na palubě dvou lodí zahraničních nevládních organizací se nyní nachází 800 nelegálních přistěhovalců. Salvini žádá zablokovat tyto příchozí, kteří budou žádat o přístav v Itálii, a nechápe, proč bychom jim ho měli dát. Napsal Draghimu, že do konce srpna musí být vyřešen problém přistání nelegálních migrantů. V novinách mnozí píšou, že toto vyjádření Salviniho vidí jako hrozbu odchodu z exekutivy. Takže toto by bylo pro dnešek všechno, co se týče tématu nelegální migrace a vylodění. Poslankyně SPD Lucie Šafránková nahrála pro Svobodné rádio autorské čtení týkající se velmi důležitého tématu, a to je minimální mzda a vůbec ohledně mzdové situace v České republice. Informace na toto téma a jiná důležitá témata najdete mimo jiné také na webových stránkách SPD. Slušné mzdy jsou nezbytným základem silné a prosperující společnosti. V posledních dnech a týdnech se v souvislosti s některými vládními návrhy opět rozbíhají debaty o tzv. Minimální mzdě. A to nejen o její výši, ale i o samotném jejím smyslu a důvodu existence. Co si máme pod pojmem minimální mzda představit? Jedná se o nejnižší právě přípustnou mzdu, kterou je zaměstnavatel povinen v určité zemi, v našem případě v České republice, vyplácet zaměstnance za jeho práci na plný úvazek ve standardním pracovně právním vztahu. Zároveň je to, z druhé strany, rovněž minimální cena, za kterou mohou zaměstnanci nabízet a prodávat svoji pracovní sílu. V Česku je aktuální výše minimální mzdy 15 200 korun měsíčně hrubého, což je 90 korun a 50 haléřů za hodinu práce. Z pohledu hnutí SPD je institut minimální mzdy důležitou a naprosto nezbytnou součástí našeho sociálního a ekonomického systému. Je tomu tak v prvé řadě z principiálních, morálních a etických důvodů, jelikož je jeho prostřednictvím deklarováno přesvědčení státu o tom, že za poctivou práci na plný úvazek mají zaměstnavatelé platit svým zaměstnancům takovou odměnu, která jim umožní důstojný život bez rizika pádu do dluhových a exekučních pastí, bez ponižující nutnosti zdlouhavě žádat o sociální dávky jen proto, aby jakožto slušní a pracující lidé uživili své rodiny a své děti. Toto naprosto odmítáme. Jsme jasní a vyhranění odpůrci podhodnocené levné práce. A naopak razíme heslo, že za jakoukoliv poctivou a dobře odváděnou práci musí být člověk schopen slušně žít. Podstatou minimální mzdy je tedy zejména zaručení ochrany zaměstnanců před poskytováním nepřiměřeně nízkých mezd, ale také ochrana poctivých a slušných zaměstnavatelů před nekalou konkurencí, která by byla založena na vyplácení hluboce podprůměrných žebráckých mezd, díky kterým by snižovala své náklady a získávala by na trhu neoprávněnou výhodu. To je velmi důležité, zejména v souvislosti s nebývalým rozmachem takzvaného agenturního zaměstnávání, které je mimo jiné založeno právě na minimalizaci mzdových nákladů a na dovozu levné pracovní síly ze zahraničí.
Nepřehlédnutelným důvodem pro potřebu existence institutu minimální mzdy v českém právním řádu je také její vliv na celkové poměry na trhu práce, kdy může být a také je stimulem pro zvyšování, dosud v průměru a v poměru k drtivé většině evropských států směrem na západ či sever od našich hranic stále nepřiměřeně a neakceptovatelně nízkých českých mezd. Kde se nám oproti slibům z počátku 90. let 20. století evropský severozápad mzdově stále vzdaluje. Přestože produktivita českých zaměstnanců je vysoká a jejich pracovní doba je rovněž jedna z nejdelších v Evropě, a přestože zahraniční korporace realizují v České republice léta pohádkové zisky, aniž by je zde odpovídajícím způsobem danili. V mnoha případech je nedaní vůbec a vyvádějí je ve 100% výši do mateřských zemí. A aniž by slušně zaplatili své české zaměstnance, kteří jim ony zisky do velké míry pomáhají vytvářet. Tato skutečnost souvisí i s jiným, tentokrát obecným a globálním neblahým jevem, kterým je pokles podílu příjmu z práce na celkovém ekonomickém produktu a takzvané marginalizace práce jako ekonomické hodnoty. Co je třeba změnit? Co se týče výše české minimální mzdy, ta je v současné době čistě v rukou exekutivy. Nachází se totiž výhradně v kompetenci vlády, jelikož je určována pouze takzvaným vládním nařízením bez účasti parlamentu. Je tedy zcela na libovůli aktuální vlády, na jaké úrovni minimální mzdy pro daný kalendářní rok stanoví, zda ji zvýší a případně o kolik a nebo ne. Například mezi lety 2007 až 2013, kdy byly u moci vlády dominované ODS a mimo jiné s účastí KDU-ČSL, strany zelených, TOP 09, hnutí STAN a věcí veřejných, nebyla minimální mzda zvýšena vůbec, ani o jedinou korunu, což mělo neblahé sociální dopady na množství našich spoluobčanů a rodin i naprosto negativní vliv na celou českou ekonomiku. Zmrazení minimální mzdy na úrovni 8 tisíc korun měsíčně v letech 2007 až 2013 vedlo mimo jiné i k astronomickému nárůstu tzv. Nebankovních půjček s extrémně vysokými úroky a sekundárně pak k enormnímu a rekordnímu nárůstu počtu exekucí, což je naprosto devastující sociální jev, rozkládající naši společnost a zejména její nízkopříjmové vrstvy. Podstatnou funkcí minimální mzdy je její motivační společenská role v tom smyslu, že občané, protože to pro ně bude ekonomicky výhodnější, upřednostní příjem ze zaměstnání před příjmem ze sociálních dávek různého typu, popřípadě před příjmem z příležitostné práce na černo. Může se tak stát samozřejmě pouze za předpokladu, že výše minimální mzdy bude důstojná a konkurenceschopná těmto různým alternativním typům příjmů, což mimo jiné předpokládá i zpřísnění podmínek pro vyplácení dávek ze státní sociální podpory a dávek pomoci hmotné nouzi. Příslušné změny zákonů jsem v tomto volebním období vypracovala a předložila a nyní směřují do závěrečného třetího čtení v Poslanecké sněmovně. Na příkladu vývoje v České republice je také zjevné, že neplatí častý argument odpůrců existence minimální mzdy o tom, že její existence a její zvyšování vede k růstu nezaměstnanosti. Naopak, v posledních letech přes kontinuální zvyšování minimální mzdy nezaměstnanost v České republice dlouhodobě klesá a roste počet volných pracovních míst, a to i přes bezprecedentní koronavirovou krizi posledního roku. Děje se tak mimo jiné i proto, že růst minimální mzdy povzbuzuje koupeschopnou poptávku obyvatelstva a tudíž i podněcuje tlak na růst produkce zboží a služeb na jeho personální zajištění. Cílem hnutí SPD je dosáhnout toho, aby podmínky vývoje a výše minimální mzdy stanovil příslušný zákon. Mělo by jít o podobnou úpravu, jako je tomu například u nejrůznějších typů důchodů anebo některých sociálních dávek. To znamená zkonstruovat stabilní a neměnný zákonný valorizační mechanismus každoroční úpravy minimální mzdy. Výsledkem by měl být stav, kdy výše minimální mzdy nebude závislá na aktuálním rozložení politických sil. Šlo by zároveň o vstřícný krok jak vůči zaměstnancům, tak i směrem k zaměstnavatelům z hlediska předvídatelnosti jejich dlouhodobého ekonomického a finančního plánování.
Vhodným modelem může být například navázání vývoje minimální mzdy na meziroční růst průměrné mzdy v národním hospodářství. Ideálně dle oficiálních údajů Českého statistického úřadu za třetí čtvrtletí příslušného kalendářního roku předcházejícímu roku, na který se bude výše minimální mzdy stanovovat. Minimální mzda je stanovena zákonem ve 22 ze 27 členských států Evropské unie. Ve skandinávských zemích sice není její existence explicitně legislativně upravena, je však dlouhodobě a tradičně definována v rámci kolektivního vyjednávání mezi zástupci zaměstnavatelů a zaměstnanců. A vzhledem k vysoké odborové organizovanosti v těchto státech, k vysoké prestiži těchto mechanismů kolektivního vyjednávání a k všeobecně uznávaným hodnotám tzv. Sociálního státu mají tato ujednání autoritativní celospolečenský dopad síly právní normy. A přes zvyšování minimální mzdy v posledních letech jsme, jako Česká republika, v rámci Evropské unie stále mezi čtvrtinou členských států, kde je její hodnota nejnižší. I to se musí co nejrychleji změnit. I zaručené mzdy jsou důležité. Hnutí SPD podporuje i existenci mechanismu tzv. Zaručených mezd v právním řádu České republiky. Tyto zaručené mzdy jsou odstupňovány podle složitosti, odpovědnosti a namáhavosti jednotlivých typů prací do 8 stupňů, nazývaných také minimální mzdové tarify. A znamenají tak de facto minimální povinnou mzdu pro jednotlivé typy vykonávaných prací. Odměna za práci tedy nikdy nesmí být nižší než vládou určená zaručená mzda pro konkrétní profesi. Všechny úrovně zaručené mzdy se vztahují na soukromou sféru, tedy na soukromé zaměstnavatele. Na podnikatelskou oblast zaměstnávání se pak vztahuje systém 16 platových tarifů. Jde o projev a znak fair play na trhu práce, kdy existence zaručených mezd nese jednoznačnou informaci o očekávatelné odměně za práci pro zaměstnance i zaměstnavatele, když jednoznačně stanoví minimální mzdové standardy v jednotlivých profesích a pracovních odvětvích. A to zcela rovnoceně na celém území státu. To je velmi důležité, protože to přispívá k boji proti geograficky podmíněným mzdovým nerovnostem, které by generovaly a prohlubovaly ekonomickou a sociální nerovnost mezi jednotlivými regiony v rámci naší republiky. Velmi podstatné je i to, že existence a definice zaručených mezd oceňuje a bonifikuje vzdělání, kvalifikaci, odbornost a specifické pracovní zkušenosti a dovednosti. A to tím, že zaměstnancům, kteří takovou přidanou hodnotou své pracovní síly disponují, garantuje vyšší příjem než je minimální mzda, která tak v podstatě zůstává minimálním příjmovým standardem pro nekvalifikované práce. Systém zaručených mezd je také velmi důležitým nástrojem obrany proti expanzi organizované pracovní migrace do širokého spektra i kvalifikovaných profesí, která by zcela jistě způsobila kromě jiných neekonomických problémů i zabetonování, popřípadě snižování úrovně českých mezd a vytlačování domácích zaměstnanců z českého trhu práce anebo z některých jeho segmentů se všemi myslitelnými negativními důsledky. Zaručené mzdy v jednotlivých odvětvích a profesích jsou navíc stanoveny velmi rozumně a minimalisticky, velmi často pod úrovni tržních mezd. Například u profese řidiče jde o 16 800 korun hrubého, u pokladní či kuchaře jde o 18 500 hrubého, u soustružníka zdravotní sestry o 20 500 měsíčně, u lékaře o 27 500 korun měsíčně. Nejedná se proto o nástroj nerealistického a ekonomicky kontraproduktivního tlaku na zaměstnavatele, jak často tvrdí představitelé některých stran tzv. Demokratického bloku, zejména ODS a TOP 09 a Trikolóři, kteří by institut minimální a zaručené mzdy nejraději zrušili. To hnutí SPD ostře odmítá a vždy proti tomu bude nesmiřitelně bojovat. Myšlenka důstojné mzdy za důstojnou odměnu pro nás totiž není žádnou frází, ale úhelným kamenem naší politiky. Stejně tak jako zdánlivě jednoduchá teze o tom, že pracovat se musí vyplatit,
Jde naopak o naprostý základ udržitelného fungování a soudržnosti naší společnosti. Má-li si zachovat zdravou budoucnost, musí být založena na úctě k práci, nejen deklaratorní, ale hlavně faktické, v legislativě, každodenní praxi. V těchto dnech jsem se často setkala s tématy týkajících se cestování na Slovensko, kde jsou v platnosti opravdu velmi tvrdé restrikce, a to i vůči vlastním občanům žijícím v zahraničí, anebo těm, kteří se ze zahraničí vrací z dovolené. Ten, kdo není očkován, musí totiž do povinné izolace. Pro osoby přijíždějící na Slovensko z České republiky je povinná registrace prostřednictvím formuláře e-hranice a doklad o očkování. Neočkované osoby musí až na výjimky do izolace. Děti mladší 18 let se řídí režimem rodičů. Úplná výjimka z povinnosti registrace a očkování platí i nadále pro tranzit a řidiče nákladní dopravy. Přeshraničním pracovníkům stačí mít kromě registrace negativní PCR test ne starší 7 dnů. Tato výjimka platí pouze do 31.8.2021. Pro cesty na pohřeb stačí kromě registrace negativní PCR test ne starší 72 hodin. Na Slovensku platí tedy mimořádná situace, epidemiologická opatření v jednotlivých okresech upravuje systém COVID Automat. Pro velký zájem posluchačů jsem opět požádala inženýra Miroslava Juriše, našeho korespondenta ze Slovenska, aby nám nastínil aktuální vývoj situace na Slovensku. Prajem všetkým pekný letný deň. Prajem ho zo Slovenska, ktoré dnes zažíva nielen sériu letných meteorologických búrok, ale hlavne jednu sústavnú veľkú spoločenskú búrku. Hlavnou témou dňa sú rôzne tie protipandemické opatrenia, reštrikcie, zákazy a celková tá snaha vytvárať tlak na občana, aby sa ten dal zaočkovať bez ohľadu na to, čo si o vakcinácii myslí. Slovenská spoločnosť je v tejto veci hlboko rozdelená a existuje v nej celé spektrum názorov a postojov. Na jednej strane sú to radikálni vakcinátori, na druhej strane sú to tvrdí antivaxery a niekde v priestore medzi tým sa vyskytuje bežný slovenský občan. Príčinou toho sú nie len zmetočné opatrenia vlády, ale hlavne akýsi povýšenecký až arogantný prístup k ich presadzovaniu. Naozaj to pôsobí tak, ako keby tí hore považovali tých dole za totálnych blbcov. Blbcov, ktorí netúžia po ničom inom, ako prekonať COVID a nakaziť celú svoju rodinu. A preto pri tomto videní sveta dochádza len k zákazom, trestaniu, miesto motivácií k ochrane samého seba pred nákazou. Situáciu veľmi vyhrotili liberálne médiá a rôzne tie progresívne spolky. Tie si zvolili cestu degradácie odporcov vládnych opatrení a vymýšľali na nich rôzne ponižujúce označenia, napríklad slovo dezolát. Boli to progresívne síly spoločnosti, ktoré po celý čas presadzovali čo najtvrdší lockdown, presadzovali povinné očkovanie a tak sa v slovenskej spoločnosti okrem slova dezolát udomácnilo aj slovo liberálny fašista. Opozičné strany naproti tomu podporujú občianske protesty. V tejto veci je veľmi viditeľný podpredseda Smeru sociálna demokracia Ľuboš Blaha a Marian Kotleba z ľudovej strany. Priatelia, minulý štvrtok sa ukázalo, že skutočne len protest v uliciach Bratislavy cez pracovný deň má dosah na všetkých týchto politikov, panákov, ktorí ničia náš národ a ktorí nás nútia sa totalitnými opatreniami očkovať. Preto vám chcem povedať, že som spojený s hlavnými aktérmi, s hlavnými aktivistami minulotýždňového protestu v Bratislave a títo ma poprosili, aby som vám všetkým oznámil, že už tento štvrtok sa koná druhé kolo alebo druhá fáza blokády Bratislavy. Začína sa o 9. na námestí pred úradom vlády, sa mi zdá, že je to námestie Slobody
a skutočne ste vítaní úplne všetci. Pešiaci aj cyklisti. Vodiči osobných aut aj motorkári. Vodiči traktorov, kamiónov aj všetkých ostatných nákladných aut a autobusov. Som presvedčený, že ak sa znova národ dá dokopy a ten protest, tá blokáda bude rovnako ako minulý týždeň bez jednotného nejakého vedenia, spontánna, ľudská, tak dokážeme zamieriť pozornosť vlády na to, že už ľudia na Slovensku majú toho skutočne dosť. Aktivisti túto blokádu Bratislavy ohlásili nielen na štvrtok, ale aj na piatok. Takže tí, ktorí môžete, vyčlente si 2 dni. Vyčlente si 2 dni. A nepôjde len o úrad vlády a Hodžové námestie a tie prilahlé ulice a križovatky, ale pôjde o mnoho viac dopravných uzlov v Bratislave. Jednoducho tak, aby tí kompetentní, tí zradní od ministrov až po prezidentku veľmi jasne pochopili, že slovenský národ a občania Slovenskej republiky zo seba očkovacích otrokov robiť nedajú. Čo sa týka našej strany, priatelia, znova to podporíme tak, ako minulý týždeň. Pokúsime sa zabezpečiť pitný režim, pokúsime sa zabezpečiť stravu a možno, že niektorí z nás aj aktívne zúčastnia tejto akcie, aby sme jednoducho ukázali, že vieme sa za ľudí postaviť nielen v parlamente, ale aj na ulici. Možno pre tých, ktorí chcete prísť na pešo, uvítate informáciu, že pripravíme a pošleme do Bratislavy pár autobusov. Jeden pôjde zo Žiliny, jeden pôjde z Banskej Bystrice, jeden pôjde z Prešova, jeden pôjde z Košic. Ak bude väčší záujem, môžu ísť aj z ďalších miest. Jednoducho, skutočne teraz musíme ťahať všetci za jeden povraz. Keď hovorím všetci, myslím nielen neočkovaných a tých, ktorí sa očkovať nechcú, ale aj ľudí, ktorí sa očkovať už dali. Pretože tie zákony, ktoré vláda pripravila a parlament schválil a postupne bude schvaľovať, tie budú veľmi výrazným spôsobom likvidovať aj tých očkovaných ľudí, pretože ak odmietnú 3., 5., 7. vakcínu, stratia všetky tieto fiktívne vymyslené výhody. Takže, priatelia, všetci spoločne proti zradnej vláde tento štvrtok a tento piatok o 9. hodiny ráno v Bratislave. Poslucháči zo Slovenska iste spoznali hlas Mariana Kotlebu a z celého jeho vystúpenia je možné pochopiť mnohé. Opozičné politické strany priamo protesty nezvolávajú, ale pomáhajú im materiálne a technicky. Piatok 30. júla sa uskutočnil meeting pod názvom Zaočkované Slovensko a jeho organizátorom bola politická strana Progresívne Slovensko. My dovolte vám naozaj úprimne poďakovať za vašu odvahu a takisto vašu statočnosť. Tú prvú ste preukázali vtedy, keď ste sa rozhodli dať zaočkovať. Toto nie je redakčný strih, to organizátorom na chvíľu vypadol záznam. Cítim aj vinu, keďže som teda 10 rokov pôsobila v mimovládnom sektore, že sme mnohé tie informačné vojny a zápasy opravdu prehrali aj nielen, aj kvôli tomu, že tá mlčiaca väčšina ostala mlčiaca. My sme sa nechali vyhnať v podstate z akýkoľvek diskusie. My sme ostali proste vystrnadení z online debát a ešte sú teda táto časť ľudí dovoluje hovoriť o tom, že je umlčiavaná. Sme tí, ktorí sú vždy vysmiatí s rôznym typom nevychotivých nálepiek. Dokonca dnes som dostala takú informáciu, takú otázku, že či sa nebojíme, ak by tento protest spôsobil nejakú provokáciu. Isté, že nikto z nás nie je a nemá vo svojej DNA ani náhodou nič, čo by sa priečilo pacifizmu. My naozaj nie sme ani bitkári, ani ničomu takémuto neholdujeme. Tu mi nedá do toho nevstúpiť ako človeku, ktorý na vlastné oči videl ich výtržnosti, ktoré robili pred voľbami v roku 2020. Ak ich oni nemajú v DNA dnes, tak potom je na mieste otázka, že čo im tu DNA zmenilo. Ale uvedomila som si, že ak sa už slušní ľudia budú báť ísť na ulicu, aby vyjadrili svoj postoj, a to už zdôrazňujem, nie za názor, ale za vedecký konsenzus,
No tak potom nás naozaj vyhnali úplne zo všetkých teda kútov, z online diskusí, z ulic, z verejného života a teda čo je veľmi nešťastné, ja nechcem politizovať, slúbila som, že to nebude politické, ale túto vec si neodpustím, čo je veľmi nešťastné, že im pomáhajú v šírení svojho takéhoto demagogického posolstva, žiaľ aj časť populistickej politickej scény. A ak my budeme naďalej mlčať, hej, lebo ja rozumiem tomu, že sa človek fakt nechce vstupovať do tých debát, a ak my budeme naozaj stále tí, ktorí mávnu rukou a povedia, že aby nás je viac, aby sa možno nič také nestane, pretože sa obávam, že jedného dňa sa stane a bude to naozaj veľmi, veľmi neskoro. Nepovolávame na násilie, ja sa veľmi striktne ohradzujem voči tomu, ak nás niekto kladie na roveň akéhosi kontratábora. Hej, že máme tu tábor antifaxerov a potom túto týchto progresívnych, a ktorí sú zhruba rovnako radikalizovaní. No nie. Ak jedna, my nekomunikujeme húvackým spôsobom, a ak dva, toto nie je súboj názorov, toto nie je ring, v ktorom si máme ukričať vlastnú pravdu o tom, ktorá vakcína je účinná a či sa ňou dáme zaočkovať. Tu nám dávajú odpovede na očkovanie vedecký konsenzus. Takže, milí občania, nemáte čo špekulovať nad vakcínou, či je taká alebo onaká, ale rešpektovať vedecký konsenzus, len neviem, aký vedecký konsenzus je v súčasnosti v tejto veci na Slovensku. Samotná akcia príliš ľudí neoslovila a tak obrázky z nej boli až úsmevné. Pomerne veľký priestor na jednom z bratislavských námestí bol obohňaný páskou, za ktorú tu povolovali usporiadatelia iba osobám zaočkovaným alebo osobám s platným testom. Vstup mali aj osoby, ktoré by sa na mieste dali zaočkovať jednorazovou vakcínou Johnson & Johnson, bez ohľadu na to teda, že účinnosť tejto vakcíny je až po 21 dňoch uznávaná, čo teda dáva podmienky pre vstup do veľmi zaujímavého svetla. A navyše po celý čas mali účastníci akcie na tvári demonstratívne rúška, čo teda je také zaujímavé, tak pokiaľ veria vakcínám, že ich ochránia, tak asi nie je dôvodu nosiť na verejnom priestranstve, teda v otvorenom priestranstve rúška. Najviac posmechu si ale vyslúžila účasť, pretože pár desiatok účastníkov akcie bolo v tom obrovskom ohradenom priestore naozaj stratených. Média samozrejme účasť na akcii nadhodnocovali, rovnako ako podhodnocovali účasť na protestných akciách proti povinnému očkovaniu, a v oboch prípadoch hovorilo niekoľko stoviek účastníkov. Samozrejme následne sa objavili videá, ktoré usvedčili médiá z klamstva a dôveryhodnosť médií na Slovensku zase o niečo klesla, aj keď zdá sa teda, že médiá už asi naozaj nežijú zo svojich čitateľov a či čitatelia dôverujú alebo nie, nie je pre nich to rozhodujú. Oveľa dôležitejšie je pre nich v tejto chvíli utrhnúť si niečo z balíka na propagáciu očkovania, kde sa jedná fakt o milióny. Vakcinácia na Slovensku spomalila do takej miery, že pri súčasnom tempe by nebola skončená ani v roku 2023. Ešte nie tak dávno dostávalo svoju prvú dávku na očkovanie denne okolo 8000 občanov. Dneska je v čakárni na očkovanie celkovo len 7500 občanov. Slovensko v súčasnosti zažíva nebývalé protesty, nebývalé hlavne v tom, že sa dejú uprostred leta, čo bývala na Slovensku tradičná politická uhorková sezóna. Donedávna protesty na Slovensku boli asi v takom duchu, že nespokojní občania sa niekde zišli pod vedením nejakej politickej strany, a keď teda cieľ protestu nebol v súlade s progresívnymi ideami, tak boli nasadení provokatéri, ktorí mali médiám nahrať na smeč, aby dokázali diskreditovať akciu, čo sa v mnohých prípadoch aj podarilo. V súčasnosti začínajú demonstrácie pripomínať tie vo Francúzsku a v Nemecku, teda sú spojené s blokovaním dopravy a ďalšími trucpodnikmi, a je to už tentokrát pravdepodobne naozaj spontánne. Média to síce pranierujú rovnako, ale spoločnosti už nenachádzajú zodpovedajúcu odozvu. Ak sa predsednička progresívneho Slovenska Irena Biháriová vo svojom prejave sťažuje, že sú progresívci vytláčaní z nejakej verejnej diskusie, tak má do istej miery pravdu. Otázka je len, že kto ich z toho priestoru vytláča, keď média sú na jej strane, cenzory sociálnych sietí sú na jej strane a problémy teda s oficiálnou cenzúrou majú práve ich protivníci. Sú to radoví občania Slovenska, ktorí
im progresívcom dávajú všade pocítiť, že ich názory nezdieľajú. Cenzurovanie diskusí pod článkami zase vedie k tomu, že tam pár progresívcov debatuje medzi sebou a ostatní občania stade po niekoľkonásobnom vymazaných príspevkov odchádzajú. Odchádzajú nie len z diskusí, ale odchádzajú aj od konkrétnych médií. Otázka covidu ide na Slovensku racionalita naozaj po inej trati a tak sa aj Sme rodina, člen frakcie Identita a demokracia, dostala do situácie, že skočila na politické hrable. Spískali to progresívni koaliční partneri spolu s Olano a minister zdravotníctva Lengvarský predložil do parlamentu návrh zákona, ktorý by v pôvodnom znení znamenal dosť výrazné obmedzenie života pre nezaočkované osoby. Krátke povedané, fungovať na Slovensku ako nezaočkovaná osoba by bolo drahé tak, že by si to mnohí snáď nemohli ani dovoliť a museli by sa dať dobrovoľne na silu zaočkovať. Sme rodina vstúpila do veci s tým, že takýto zákon nepodporí a v konečnom dôsledku museli koaliční partneri ustúpiť. Aj keď v prijatom znení zákona mnohé z navrhovaných povinností ostali, náklady na ich splnenie sú však na bedrách štátu, čo do veľkej miery zrušilo donucovací účinok daného zákona. Nezávislí právnici, ktorí sa na novo prijatý zákon pozreli, mi zhodne tvrdili, že ten zákon toho až tak moc nemení a ten rozruch okolo neho je pomerne zbytočný, vzhľadom k tomu, keď si spomenieme na to, čo sme zažívali po minulú zimu. Značná časť verejnosti tento krok Sme rodina však nepochopila, pretože očakávala zamietnutie zákona ako celku a nerieši to, že či ten zákon sa vo vnútri zmenil v jej prospech, alebo nie v jej prospech. Je to ďalšia taká ukážka, že na súčasnom Slovensku sa racionálny prístup v politike naozaj nevypláca. Slovenskú verejnosť momentálne rozdeľuje na dva tábory aj tragikomédia okolo olympijského medailistu Roryho Sabatiniho. Ono to vlastne ani nie je slovenský medailista, ide o Juhoafričana, ktorý na olympijských hrách v Tokiu súťažil pod vlajkou Slovenskej republiky. Získal tam striebornú medailu, čo bolo pozitívne do chvíle, až kým skupina progresívnych aktivistov si nevšimla jeho tetovanie, ktoré pokladá za fašistické. Je to zase ich typická blbosť, pretože to tetovanie zobrazuje znak, ktorý sa môže podobať na znak Triskelion, ale Triskelion je znak, ktorý možno niekde niekto zneužil, ale je napríklad súčasťou vlajky a štátneho znaku ostrovu Man, alebo aj súčasťou znaku a vlajky ostrova Čičília. Takže dnes už jeden naozaj nevie, kedy sa dopustí toho extrémizmu. A tak v tejto chvíli máme na Slovensku hrstku eurohodnotových ľudí, ktorí kritizujú olympijského medailistu za tento znak. Potom je tu väčšina, ktorú to už vyložené toto otravuje a tá močiaca väčšina, o ktorej spomínala Irenka Bihariová aj vo svojom prejave. Močiaca väčšina, ktorá už má týchto progresívnych manierov už naozaj dosť. Sú to roky progresívcami moderovaného boja proti extrémizmu, ktoré rozvrátili dôveru občanov, verejné inštitúcie, v médiá, v štát. A to všetko sa teraz ukazuje pri situácii so zvládaním koronavírusu, kde sa stretáva diktatorský prístup k občanom s nedôverou občanov o inštitúcie. A preto je veľmi ťažké až nemožné čokoľvek racionálne v tejto situácii na Slovensku spraviť. A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a na příště naslyšenou.